Tak, já jsem vám ukázala, co všechno obsahuje startovací taška z Mary Kay. Je to plno tady těchto krásných přípravků a mluvila jsem o tom, že to je ještě i samozřejmě také příležitost. A k čemu je to příležitost? Takže poslouchejte dobře. Můžete mít krásný pocit ze sebe a to nejenom, že budete mít krásnou pleť, ale může mít krásnou pleť i celá vaše rodina. Potom můžete mít nový koníček a můžete mít taky přivýdělek. A přivýdělek znamená i k mateřské, i pro ženy v důchodovém nebo v elegantnějším věku. Můžete mít přivýdělek k práci, můžete mít přivýdělek ke studiu. Můžete se také zúčastňovat různých kurzů líčení a vzdělávání osobního růstu a můžete se vzdělávat i díky interním, i díky externím školitelům Mary Kay. Můžete mít nové kamarádky a těch já mám teda spoustu. A hlavně jste v pozitivním prostředí. No a další možnost je samozřejmě podnikatelská možnost Mary Kay, které jsem také využila. No a můžete se rozhodnout, pro co chcete. A my jsme tady pro vás a já budu moc ráda, když vás tou cestou Mary Kay budu moc provázet.